cvičení z kapitoly mechorostů je určeno převážně na problematiku určování mechorostů. To je tématika obsáhlá, protože mechorosty na území České republiky zahrnují zhruba 860 druhů. A veškeré mechorosty, drtivá většina z nich, je si vzájemně velmi podobná velikostí, tvarem, barvou. Obecně jsou to rostlinky, které jsou tedy malé, takže k tomu, abychom na nich viděli znaky, tak budeme ve většině případů potřebovat mikroskop, protože klasická botanická lupa se zvětšením 20x na identifikaci znaků nestačí. To je jeden velký problém, který zase na druhou stranu s ohledem třeba na cévnaté rostliny až tak velkým problémem není. Když si uvědomíte třeba, jak vypadají traviny, kolik jich je a jak jsou si vzájemně podobné, že jo, tak to není zase až takový velký rozdíl. Ale dalším problémem, který souvisí potom s určováním mechorostů, tak je jejich variabilita. Protože nejenom, že velká spousta druhů mechů vypadá plus minus stejně, ale opačně platí, že jeden druh může vypadat diametrálně odlišně. Tak ku příkladu tady tento relativně statný, tmavě zelený mech s vlnitě prohnutými lístky je stejný druh jako tento subtilní, světle zelený s rovnými lístky. Oboje je Atrichum undulatum a vypadá pokaždé jinak. Znaky pro určování potom jednotlivých druhů, tak se u mechorostů logicky nacházejí na analogických útvarech jako u sporofytů vyšších rostlin, takže primární jsou samozřejmě u mechorostů gametofity, takže znaky jsou na kauloidech. Znaky jsou potom samozřejmě, a největší množství znaků asi je na lístcích. Snad jenom upozorním, že spousta mechů vytváří postranní větve, takže potom je třeba si dávat pozor, jestli pozorujete lístky, které jsou lodyžní, anebo jsou větevní, třeba u rašelníků je to potom velmi důležité a jsou tam velké množství identifikačních znaků. Takže to jsou tyto prvky. Potom, co se týká těch lístků, tak samozřejmě tam je charakteristický jejich velikost, tvar, okraje těch lístků, zakončení lístku, potom velikost buněk v jednotlivých částech lístku, následně je to potom existence nebo neexistence nějaké té střední lišty. No a potom u mnoha mechů z vnitřní, tedy z té horní strany listů, se nachází něco, co se nejčastěji označuje jako lamely nebo asimilační lišty. To jsou takové podlouhlé útvary tvořené větším či menším množstvím buněk, které jsou potom charakteristické pro jednotlivé druhy. No a kromě těchto znaků samozřejmě další skupina znaků se potom nachází na sporofitech, tedy na štětu s tobolkou, samozřejmě taktéž na čepičce, uvnitř se potom nacházejí spory, takže znaky jsou i na těch sporách mezi jednotlivými druhy. Zajímavým potom útvarem na tobolce je krk, kde tedy přechází vlastní tobolka ve štět. Tam se taky nachází spousta znaků, další znaky jsou třeba v té spodní půlce tobolky, kde se nacházejí průduchy, jejich charakter, množství, prezence, absence jsou potom další takové důležité znaky, které jsou významné pro určování jednotlivých
mechorostů. No ale s ohledem na to, že gametofity mechorostů jsou obvykle malé, pak samozřejmě tedy, jak už jsem říkal, k tomu, abychom mohli identifikovat jednotlivé druhy, tak je třeba použít mikroskopu. Pozorujeme-li mechorosty, tak ve své podstatě nejčastěji budeme pozorovat dvě věci. Tou jednou věcí budou lístky, tak jaký je jejich charakter, co se týče velikosti, tvaru, okrajů, popřípadě nějakých výrůstků, a nebo budeme potřebovat vidět, jaký je řez tím lístkem. Takže v první části bychom se podívali na přípravu preparátu lístku mechorostu. Chci-li pozorovat lístky, v tomto případě na příkladu nějakého rašeliníku, tak si musím nejprve ty lístky dostat na podložní sklíčko. Znaky u rašeliníků jsou na listcích, které se nenachází na těch větvích, to znamená ne na těch dlouhých, ale které se nacházejí na kauloidu. Takže já jsem si ty boční větve odstranil a proti srsti se pokusím lístky, které se nacházejí na tom kauloidu, tak sundat na podložní sklíčko. Tady tímto způsobem. A zakápnu jej vodou. A následně je dám toho stavu, do kterého potřebuji, abych je mohl pozorovat. No a potom lístek vypadá tady takto při zvětšení 40x. Na něm se potom dají pozorovat jednotlivé části listu, jak je ukončen, jak vypadají okraje, jak jsou veliké buňky a jak po případě vypadají křídelní buňky, to jsou tedy ty jiné, které se nachází na bázi toho lístku. Když bych to chtěl zvětšit, tak potom při větším zvětšení mám možnost pozorovat další struktury, tak aby byly viditelné v tomto případě při zvětšení 10x10, 100x. No a druhým nejčastějším způsobem, který budete při mikroskopování používat, který budete potřebovat pro tu determinaci, tak je řez listem. V tomto případě si ho ukážeme na příkladě Atrichum undulatum a ukážeme si, jakým způsobem tedy připravit ten preparát. Takže já jsem si tady přichystal nějaké rostlinky a ostrou žiletkou se pokusím vytvořit co nejjemnější řez. V optimálním případě by to samozřejmě měl být řez na jednu jedinou řadu buněk. Takže přiklopím a prstem a tvořím v co nejmenší vzdálenosti velké množství řezů, z nichž potom si budeme muset vybrat, jestli se nějaký povede nebo ne. Záleží samozřejmě na zručnosti a záleží taktéž na tom, jak se vám aktuálně daří. Takže si připravím tady takto řezy. Vezmu si podložní sklíčko a to, co jsem nařezal, na to podložní sklíčko přesunu. Tak, zakápnu připravenou kapkou vody, rozpreparuji opět jehlou, přikryju krycím sklíčkem
a mohu pozorovat. No a to, co bylo mým cílem získat, je zhruba uprostřed toho obrázku, který teď vidíte. Je to tedy příčný řez lístkem druhu a trichum undulatum. Ty dlouhé čárky, to jsou tedy vlastní lístky. Uprostřed se nachází žebro. To jsou takové speciální, obvykle protáhlé buňky, které mají odlišný charakter než všechny ostatní toho lístku a na něm je potom velká spousta znaků, jak na příčném řezu, tak samozřejmě na pohledu z vrchu na ten list. No a tady je poměrně pěkně vidět, mi to aspoň trošku povedlo, že z toho žebra potom vyrůstá něco, co se nejčastěji označuje jako lamely nebo asimilační lišty, které jakoby zvyšují ten povrch asimilační listu, jsou tvořeny jednou řadou buněk a vytváří takové lišty podél toho lístku mechu. Na nich se potom nachází taktéž velké množství znaků pro možnost identifikace jednotlivých druhů. Charakter těch lišt je vidět třeba tady potom na tom větším zvětšení. To je zvětšení 400x na žebru.